Když jsem byla malá, jsem si vždycky představovala, že budu spisovatelkou a hrozně mě bavila ta literatura. Ona vlastně do nějaké míry se mi podařilo být spisovatelkou, protože teďka píšu odborné články. Definice, věty, důkazy. To jsou mantinely, ve kterých se pohybuje špičková matematička Lenka Slavíková. Dlouho jsem si vůbec nebyla jistá, jestli bych na to měla, abych vůbec mohla jako studovat matematiku nebo se věnovat vědě. Nicméně jsem se na té střední škole účastnila matematické olympiády a v posledním ročníku jsem se dokonce dostala i na mezinárodní matematickou olympiádu, takže to mě trošku pozbudilo k tomu, abych v tom studiu potom dále pokračovala. Když jste dítě a někdo vám řekne, no tak součet úhlů ve trojúhelníku je 180 stupňů, tak vy tomu buď můžete věřit, anebo si začnete říkat, no ale proč to tak vlastně je a je to vůbec pravda. A pak třeba, jako když jste hodně zvídaví, tak na to přijdete, proč to tak je. Jo, a takhle se to dá dělat i vlastně s různými dalšími problémy. Její doménou je funkcionální analýza, ve které studuje lineární prostory a zobrazení mezi nimi. Obvykle jde o nekonečné dimenze. Jo, v podstatě ten můj obor, ačkoliv je hodně abstraktní, tak původně je motivován nějakými jako problémy z reálného světa. Takže vy, když chcete porozumět nějakým procesům ve světě, tak to nějakým způsobem namodelujete. Jo, a vznikne z toho něco, čemu se říká diferenciální rovnice. Jo, a to řešení té naší diferenciální rovnice je právě ten proces, který chceme popsat. Jo, a v tento okamžik tam nastupuje například teorie prostorů funkcí, což je moje vlastně úplně původní specializace. Prostředky funkcionální analýzy se využívají v řešení řady matematických, fyzikálních, biologických i ekonomických problémů. Já bych akorát chtěl říct, že jako ta matematika je určitě jako velmi zajímavá oblast poznání a že pokud jste ve stejné situaci, jako já jsem byla na té střední škole, že se jako vůbec nejste jistý, jestli je to matematiku možné studovat a jestli je to jako něco, co by bylo pro vás, tak jsem určitě bych chtěla doporučit, teď to prostě zkusíte.